Další skandinávskou zemí, ne až tak hojně navštěvovanou českými turisty, je Finsko. O čem se ale u nás hodně mluví, je finský model školství. A tak se pojďme do jedné takové finské školy společně podívat. The people can compare different schools. And we don't compare in that way that the rest of the Europe does. Because the aim is that every school in Finland is a good school. No matter where you live, you get the same schooling. It is free of charge. You get to eat your free warm meal every day at school. Also. So the meals, the lunches are free for all the children. Yeah. Yes, and we spend the lunch with the kids as well. It's part of the national curriculum. So you guys are not separated? No. Tak si pojďme shrnout, co jsme se dozvěděli o finském školském modelu. Tak děti začínají školu v 7 letech, to je tedy o rok později než u nás, ale mají také 9letku. Podstatné asi je, že je všechno zdarma, to znamená výuka, učebnice, ale také obědy. Navíc v 5. třídě dostanou od školy notebook zdarma. No a pokud se ptáte, jaký je přístup učitelů k dětem, ten je tady daleko více individuálnější a není vůbec svázaný osnovami, tak jako třeba u nás. No a když jsme se paní učitelky ptali, jak je to možné, že to celé dobře funguje, prostě jsme k tomu ve Finsku dospěli. A myslíte si, že to někdo kontroluje, třeba nějaký školský inspektor? Tak ani náhodou. Ve Finsku prostě učitelům a školám věří. Kromě školství jsou Finové známí také pitím kávy. Nevím, jestli to víte, ale každý Fin v průměru ročně spotřebuje a vypije 12 kg kávy. Podobně jako většina Severanů milují sladké. Finská čokoláda patří mezi nejvyhlášenější na světě. A dokonce jsem se někde dočetl, že zapojili do výroby čokolády také umělou inteligenci. A ta Finům napověděla, že je dobré mít čokoládu s 5 různými vrstvami, aby si každý vybral dle chuti. No a když si nemůžete vybrat, tak je nejlepší takovou tabulku spořádat naraz. Jsou nefalšovaný finský mumínci. To u nás jen tak neuvidíte. U nás máme krtečka, Finové mají mumínky. A tady jich je dokonce víc. To jsou takový bílý postavičky s dlouhýma frňákama, učeníchama. A děti to tady mají hrozně rádi. Čokoládě a finskému kafi pochopitelně nejde v sobotu ráno v Helsinkách odolat, ale co si vlastně Finové myslí o nás a o České republice, tak na to se půjdeme zeptat. I know about where it is. And where it is? In the middle of Europe. And what do you think it's most famous in the Czech Republic? I don't know, I've been there, but I just can't. For example, have you ever heard about Czech beer? Oh yes, that's my favorite, yeah. And about Czech ice hockey players? Not very much. Okay. Oh, wow, good question. That it's in Europe. And you have very beautiful area there, very green actually, isn't it? Forestry? Yeah, there are many forests. Yeah, exactly. But we just have passed very fast there, so I haven't really get to know that well yet. Have you ever been in Prague? No, never. What do you think was the most famous in the Czech Republic? Prague. Okay. Yeah. And what about Czech beer and ice hockey players? No, not the Czech ice hockey players. I don't know any of them, but my family loves beers and the Czech beers are one of their favorites. Actually, not much. My father used to go there for work. What kind of work? He's an engineer. Good at ice hockey. Okay. European country. Okay. What about our beer? We don't really drink beer, so. Okay, perfect. And what do you think? Are we paying with euro currency or what do you think? Not sure. Okay, no. We have Czech crown. Okay. Yes. Okay, okay.
And what do you think was the most famous in the Czech Republic? Hard to say. And actually, what's the most famous in your country? In our country, sauna. Sauna. Yeah, we've been there in a hotel. It's perfect. Okay. A návštěvu ve Finsku jsem zakončil v zábavním parku Linnanmäki.